Je mi opravdu velkou ctí vystoupit v tomto pořadu. Pár hodin po příletu z JFK. Jak je jistě zřejmé, jsem hlavním fyzickým představitelem Dark Vadera, přátelé. Klov. Dámy a pánové, já jsem pro vás připravil číslo, s kterým jsem objel celé státy. Je to číslo tance s mým lightsaberem, což je můj svítící mečík neboli šavle. Vydržte malý moment. To pak občas vyjede i sám. Děkuji za pozornost.